Rozumieš li? Nečistý je v reju. A? Što? Taký mě na boli je za trnovým železom, a? A? Chtěla. Pokoušela se ho potrat. Bezvýsledně. Několikrát se mě pokoušela zabít ještě v břiše. Ale mně se chtělo tak strašně žít. Ale těmi pokusy mi zničila páteř. Bez tohohle nemůžu ani chodit! Kaiser war nicht da. Nein, ich bin schuld. Für Sie. Warum, Herrin? Warum? Ty teraz nezačneš hovoriť, budeš do konca života žrat nohami, rozumieš? To bola prvá várka, to bolo začiatok. Doktor Jandil. Kdo nejde s námi, jde proti nám. Dále byla ustanovena rychloškola pro ateliérové dělníky, aby z nich co nejdřív vyrostly noví kádři, režiséři, scénáristé a producenti. Už nebude rozdíl mezi veterány. Prdele, soudruzi mají být tady a ne dělat bordel někde na chodbách. Prosím, voda už se hřeje. Přijďte všichni rovnou k nám. Vezměte sem svoje známé, spoustu chlastu tady mám, společně ho vychlastáme. Dost!